Tak Adame, právě máš za sebou losování soupeřů do skupin na nadcházející juniorské mistrovství světa, tak jaké jsou tvé bezprostřední reakce na soupeře? Je to moje první losování takhle naživo, takže jsem si to rozhodně užil a dostali jsme do skupiny Finsko, Lotyšsko a naše bratry Slováky, takže si myslím, že tohle bude velice vyrovnaná, těžká skupina. Rozhodně nás to připraví na případné playoff a těšíme se na tuto skupinu. Jaká teď vlastně bude příprava i vzhledem k té situaci, která momentálně tak je určitě těžké trénovat a uspořádat nějaké kempy, tak jak jste na to momentálně? No, tak už některé ty naše kempy byly zrušené kvůli té situaci, co teďka je. Nicméně zítra zrovna odjíždíme na kemp a soustředění do Hostivic, kde se budeme připravovat na šampionát a určitě se tam podíváme i na nějaké soupeře, které nám byly přidělené do skupiny. Myslíš, že teď třeba budete přípravu nějak uspůsobovat právě soupeřům, na které narazíte? Myslím si, že určitě hlavně to ovlivní nějaké videorozbory. Podíváme se, jak ty týmy hrajou, jak se případně proti ním dá hrát. A myslím si určitě, že to bude ovlivněno. Obecně směrem k šampionátu, jak ty se moc těšíš na domácí mistrovství světa a ještě k tomu v Brně, kde vlastně i ty hraješ? Tak když se vybíral, kde to mistrovství světa bude, tak jsem byl nesmírně rád a nadšený, že to je právě v Brně, kde jsem se narodil a kde vlastně žiju. Některým klukům se to úplně nelíbilo, chtěli to v Praze, ale já si myslím, že Brno je skvělá věc, protože máme tady výborné fanoušky, Brno je krásné, takže myslím, že je dobrá volba. Směrem k fanouškům určitě to bude náročné uspůsobit situaci, ale pokud situace dovolí a fanoušci na tribunách můžou být tak, jako očekáváš atmosféru, obzvlášť třeba v zápase se Slovenskem, kde by mohli přijet právě i slovenští fanoušci. Doufám, že to bude s fanouškama, protože by to byla velká škoda, kdyby nemohli dorazit. Čekám obrovskou atmosféru, bude se hrát v hale Vodové, kde myslím kolem 2000 lidí se tam vejde, takže si myslím, že když bude plný dům, tak to bude opravdu výborný zážitek a těšíme se na to. A s čím vlastně do šampionátu půjdete? Cíle jsou určitě vysoko, obzvláště laťka byla nastavena na posledním šampionátu hodně vysoko, tak jak ty to osobně vnímáš? Tak cíle jsme se jako tým nastavili. Bylo to trochu ovlivněno to, že obhajujeme a rozhodně chceme zopakovat ten úspěch, který byl v minulém cyklu a vyhrát zlato. Děkuji moc. Díky.